Dobrý den, tady je Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a mám pro vás odpověď na další frekventovanou otázku. Často mi říkáte nebo píšete, nechci mít online lekce, ty nejsou efektivní. Nevěřím, že budu mít progres v online studiu. Proč si to myslíte? Máte špatnou zkušenost? Jestli ano, dejte online lekcím ještě druhou šanci. Online studium může být stejně efektivní jako prezenční lekce. Číslo jedna je lektor. Když domlouváte online kurz, zeptejte se lektora, jak dlouho už učí online, jaký program používá a jestli pro vás bude ten program zdarma, jaké materiály budete používat, jak budou vypadat domácí úkoly a tak dále. Můžete se taky podívat na reference jiných studentů. V Česku máme hodně šikovných online lektorů. Číslo dva je technika. Bojíte se, že nebudete umět pracovat s programem nebo s aplikacemi? Nebojte se, lektor vám všechno ukáže. Stačí, když máte internet a umíte zapnout počítač. Moje rada číslo jedna. Na online lekce potřebujete dobré připojení k internetu. Podívejte se, jak rychlý internet máte. Můžete si domluvit jednu lekci s lektorem a když připojení nebude dobré, přemýšlejte o změně. Rychlý internet je na online studium opravdu důležitý. A moje rada číslo dvě. Online lekce mějte na počítači nebo na laptopu, ne na telefonu. Telefon je fajn jako pomocník, ale lektoři často používají prezentace, obrázky, sdílené dokumenty a vy byste je na telefonu špatně viděli. S telefonem byste si udělali online lekce méně kvalitní a to by byla škoda. A v online lekcích taky určitě používejte webkameru. Online lekce můžou být individuální nebo skupinové. Nebojte se skupinových lekcí. Zeptejte se předem lektora, jak budou vypadat, jak bude lekce moderovat, jak budete konverzovat, jak se může zapojit každý student a tak dále. Jaká jsou pozitiva online studia? Šetříte čas. Nemusíte na lekci nikam jezdit. Naučíte se nové digitální dovednosti, které použijete i v normálním životě. Online studium nemá limity. Potkáte například lidi z celého světa. Nemusí být všichni na jednom místě a to je moc zajímavé. A současně vy jste ve svém komfortu, doma nebo v kanceláři. Osobně mám moc ráda online i offline lekce a znám hodně lektorů, kteří učí online dobře. Nebojte se online lekcí ani vy. Přeju vám hodně úspěchů.